dnešní lidstvo velmi dobře ví o pestrém spektru hrozeb, které se nad ním vznášejí. Obecně známo je také, jak dnešní lidstvo ničí životní prostředí, na němž je existenčně závislé, jak rozrušuje celkovou rovnováhu všech ekosystémů. Co vlastně může změnit samosměřování dnešní civilizace? Podle mého hlubokého přesvědčení jedinou možností je, že se něco změní ve sféře ducha, v oblasti lidského vědomí, v samotném postoji člověka ke světu a v samotném jeho porozumění sobě samému a svému místu v celkovém řádu bytí. Stručně řečeno, zdá se mi, že je třeba začít od hlavy, nikoli od ocasu. Protože v budoucnu by tady třeba mohly být všude odpadky a ta příroda by mohla úplně zaniknout. Když budeme hodně plejtvat, tak se třeba ropa vyčerpá a už nebudou naše děti mít tu ropu, aby jsme měli hezčí prostředí. My třídíme a použité PET lahve dovážíme babičce na mlíko, že do nich ještě dává znova mlíko. Jezdíme na kole, a protože jinak bychom škodili tomu prostředí, jakoby tomu vzduchu. Nejím moc maso, protože ty nechci zabíjet zvířátka. Svítíme světlem, když je světlo. Tak já osobně si myslím, že současná společnost je v pozici žáby, která se pozvolna vaří v hrnci. To je známý příměr. Když by se hodila do hrnce s vařící vodou, tak by okamžitě vyskočila. Když se pozvolna zahřívá ta voda, tak žába si to neuvědomí a uvaří se. Tak jako ta žába si musí uvědomit, že je v horké vodě, jejíž teplota neustále stoupá, tak my si musíme uvědomit to tež, že ta situace se pozvolna zhoršuje a že musíme s tím sami začít něco dělat ve svém osobním životě. Učíme se příběhy. Je projekt, který nasvěcuje zajímavé lidi tady v České republice, kteří jsou aktivní, občansky aktivní a dělají věci, které jsou nevídané, přesahují prostě hranice. A je to o lidech, kteří mají zájem o to, co se u nás ve společnosti děje. A určitou, bych řekla, kvalitu života, který oni sami žijou se svojí rodinou, ale i právě s těmi sousedy, s nimiž nějak fungují. Takže záleží jim na tom, abychom tady se měli dobře a žili jsme si dobře. My v rámci projektu vlastně tyto příběhy lidí mapujeme, natáčíme, jak na kameru děláme videovizitky, tak z nich vytváříme příběhy psané, tvoříme takovou regionální síť, kde se ty lidé vlastně setkávají, tak aby se napojili, aby vznikly takové regionální buňky, z kterých se v podstatě ty jejich zkušenosti, znalosti a jakási životní moudrost může šířit dál. Takže možná tím propojením se vlastně podaří udělat třeba takovou jako transformaci nebo změnu klimatu tady v České republice. Tak jak jsme se tady octli, no tak teda přišli jsme tady z Ostravy. To, že když my jsme se tu přistěhovali, tak my jsme tu v podstatě nikoho neznali, že? Tak to bylo fajn, jo, jako ten život byl perfektní, ale jako kdyby pořád tu chyběli ti lidi, jako kteří jsou takového podobného směru. No a pak se tady objevili, že, ti Suchánkovi. A s nima jsme se tak seznámili a oni vlastně mají tady ty představy, to ty lidi sdružovat a pomáhat si. A to se nám strašně líbilo, takže to,
To je velice dobré, no, že jakože se sejde a předáváme si i takové jako... Oni nám hodně předávají znalosti, co se týče těch zahrad, protože oni tomu velice rozumí. My se zabýváme permakulturou. Permakultura je design udržitelných lidských sídel. Je to o propojení domu s pozemkem, se zahradou, s pěstováním potravin, s propojením i s udržitelnou dopravou, s ekonomikou, se společenstvím. Je to takový design života. Ten základ permakultury je, že se nesnažíme, tak jak to dělá mainstreamová společnost, co nejvíc můžu urvat pro sebe, spotřebovat, užít, tak permakultura to má naopak, že vlastně co můžu potřebovat nejmíň z těch hmotných potřeb, abych vytvořil důstojný, hezký způsob života. Takže je to vlastně cesta obrat odlišného bubeníka, jak už říkal David Toro, takhle v podstatě jaký duchovní otec permakultury. 200 let zpátky. Toro říkal, že farmář v Anglii musí strašně moc pracovat, protože musí vydělat moc peněz, aby se mohl hrozně moc najíst, aby mohl tak těžce pracovat, aby to vydržel tu práci. A cesta odlišného bubeníka je přesně obráceně. Jak se uskromnit, abych mohl méně pracovat a mít čas na větší bohatství života. Máme tady v Hrušce založený spolek Jožin, Moravský férový obchod, kde se snažíme prodávat na trzích, na jarmarcích a k tomu ještě teda děláme ten LED systém. No, LED systém je místní výměnný obchodní systém, který je na nepeněžním základě, používá se tam vlastně virtuální měna. A tady tuhletu skupinu vlastně založilo občanské sdružení Permanet, to je naše sdružení. Určitě jako máte představu nějakou o tom, jak to funguje, když to někomu povídáme, tak používáme na to příklad, že to není jakoby mezi mnou a Fandou výměna, protože třeba Fanda potřebuje sazenice, ale nepeče dorty. Jo? A Vlaďka třeba peče dort. No a Vlaďka zas má něco, co potřebuje Olda. Jo? A takhle je to vlastně ty vztahy propojený a dělají se výměny. Nepotřebujeme k tomu vůbec žádný peníze. Přitom se potkáme, něco si řekneme a domluvíme se třeba, že spolu půjdeme na nějaký výlet nebo budeme spolu muzicírovat a ty vztahy ožívají. Jo? Vytváříme nějaké společenství a pak třeba potřebujeme s něčím poradit nebo se někomu vypovídat a máme kam, nemusíme k psychologovi. Americký sociolog Paul Ray dělal v 90. letech výzkumy americké společnosti a zjistil, že kromě dvou tradičních sociálních skupin, což jsou konzervativci a technokrati, řekněme, nebo modernisti, takže vznikla v posledních 30 letech velká skupina, kterou on nazval kulturně kreativní a odhadl, že to je mezi 10 až 20% obyvatelstva ve Spojených státech. Potom se dělali další výzkumy a zjistili, že taková situace je i v Evropě. Nám začali třeba na permakulturní kurzy chodit lidi úplně jinak zaměření. Nám chodili původně takový ti farmáři a různí alternativci, které měli problém s tím systémem, jak se v něm žít a zapojit se. A pak nám začali chodit lidi z PR, lidi z personálních oddělení, z bank, hygienici, teď jsme měli architekty, spisovatele. A začíná se to dostat úplně do jiných vrstev společnosti. A tam si myslím, že to teprve může pořádně jako začít ožívat. Mně se třeba líbí, že je tady velké množství různých skupinek, ať to jsou občanské sdružení anebo soukromí aktivity, které dělají různé věci pro lidi nebo pro okolí. Že? Ať to jsou prostě sousedské společnosti, nebo to jsou lidi, kteří podporují nějaký osobnostní růst. Všechno možný tam je. Vy tomu říkáte kulturní kreativci, my to prostě děláme. No. Tak jsme tady taková partička, která 12. rokem pořádá benefiční festival, který se jmenuje Útulek Fest, je na podporu útulku na Ústecku. Říkám my, tak myslím občanský sdružení Ústecká kulturní platforma 98, že v roce 98 vznikla, jo. To je důležitý věc, takže už 16 let. Jo. A to taky není málo. A ještě vydáváme měsíčník, ten se jmenuje Nové ústecké přehledy, zkrátka přehledy, to je o kultuře, o sportu, nějaký recenze, postřehy, glosy a tak dále, prostě zkrátka, co se děje.
Máme ještě takový putovní výstavní projekt Města, obce, osady a lidé severního Polaví, který vlastně mapuje tu historii toho Ústecka i zaniklý místa, zanikláče takzvaný. A ještě, aby toho nebylo málo, tak spolupořádáme festival Sudety. To snad řekne vše, to je víceméně divadelní festival tady nedaleko, kous možná to je i vidět. No, je to za tou skálou. Činoherní studio. Baví mě spojovat příjemný s užitečným, myslím si, že každý by tak nějak něco měl dělat a baví mě taky hrozně jakoby spojovat lidi, že jo. A ještě tím podpořit dobrou věc, no. Vlastně, když se spojí lidi, tak se dějou krásné věci, no. A jindy bych se s ním ani třeba nepopovídal. Je to dobrý být jako užitečný, prospěšný. My víme, co chceme, že jo. My těm lidem chceme prostě říct, pojďte tady na festival, říct, viděli jste program, že jo, je to pro děti, je to pro všechny. Nám jde o ty lidi, co se trošku zamyslej. Já říkám, my nehoníme kvantitu, my honíme kvalitu. Jo, bylo by fajn, kdyby přišlo 2000 lidí na tenhle festival. Bylo by víc toho krmení, víc výtěžku, všechno by bylo jakoby víc. Ale bylo by víc toho užitku, bylo by víc toho, že se ty lidi opravdu zamyslej a půjdou si pro pejska, nebo to někomu řeknou, což se děje. Vždycky kolem tohoto festivalu je větší zájem o ty pejsky. Tak je dobrý si taky uvědomit, že jako to naše občanské sdružení funguje díky podpoře tohohle toho města, že statutárního města Ústí nad Labem. Nebejt jeho, tak tady nejsme. Jo? Já říkám, není to žádný podkuřování, neštění klik, ale ty aktivity prostě na ty aktivity dostáváme peníze od města, nebo jsou případně třeba zaštítěný paní náměstkyní. A to nám zase dává možnost toho vzletu a té realizace. V občanských družení to je většinou parta nadšenců. Podívej se na ty krásné projekty, které právě ty občanské družení obecně prospěšné společnosti a další dělají. Ale to je ono, to je pro Klause, to byly prostě šváby společnosti. To jsou lidi, kteří se nedají ovlivnit. To jsou volnomyšlenkáři. Takže tady, o co tady jde? O nějakou manipulaci. Lidi, ty prezidenti, tohle to tady bylo, bude za 4 roky, za 8 let, tady bude další. Ale my tady žijeme nějakých 70, 80, 90, případně 100 let. Jako. Lidi mají držet při sobě, lidi mají přece ty hodnoty daný. Jo? A to jsou ty hodnoty toho dobra, toho hezkého chování, jeden druhýmu prostě dárně si pomáhat a tak dále. Tohle by se mělo udržet, jo? To je důležitý, to si myslím, že jako má zůstat. Ten zdravý lidský duch, který chce pomoct, chce přežít a chce být v pohodě, to říkám rovnou, zůstat v pohodě, zůstat v klidu, neposídat se z toho. Myslím si, že je dobře, když v životě, a to si myslím, že dělají všichni ti kreativní lidé, když v životě jdeme do rizika. Když jdeme do dobrodružství. Já si myslím, že proto mě život tolik baví, že ho vnímám jako hodně dobrodružný. Teď se chytneme s partnerem za pravou ruku. Levá je vysoko nahoře, jsme hrdý Mexičani. A jdeme. Tance dávných tradic vznikly v době hippies a jejich autor jejich pomocí zbavoval tehdejší mladé lidi, často závislé na drogách, závislosti. Učili extázi jiným způsobem. To nejsou původní tance z různých tradic. Jsou to tance inspirované těmi tradicemi. Obracíme se v těch tancích ke zdroji všeho, k jednotě, k míru, k lásce. Tak proto pak lidi odchází odsud s dobrou náladou. Centrum osobního rozvoje a zdraví, které je poblíž vesnice Nesměň v jižních Čechách, jsme s přáteli založili před 19 lety. Pořádáme tady kurzy a semináře, které jsou zaměřené hlavně jakoby na sebepoznávání, zdravý způsob života a práci se svými vnitřními bloky. Já věřím tomu, že když lidi se sebou pracují, se svým vnitřkem, odhalují ty své vzorce a nějakým způsobem se poznávají, tak vlastně to působí hodně i na jejich zdraví. Že potom nemusí chodit tak často k lékaři a cpát se práškama, protože si víc porozumí a spíš vyhledají nějaký alternativní zdroj, pokud to potřebují. Naše mysli jsou zahlceny velikou spoustou informací. A neustále k nám ty informace doléhají ze všech stran.
takže se nemůžeme dostat k sobě. Takže já jsem si pro sebe udělala takovou duševní hygienu, že nemám televizi, nečtu noviny a vždycky se stejně dozvím to, co je třeba. Když si otevřete televizi, tak vlastně na vás jde nějaký proud, který člověka zneklidní. Když jsme tak jako hodně zahlcený těma informacema, přitom vždycky vzpomínám to Zdenka Neubauera, který říkal, že informace je něco, co nás formuje i něco, co nás formuje uvnitř, tak nepřicházejí skoro žádné informace zevnitř. A když si potom beru takový ty definice těch jako plných životů, dobrých životů nebo šťastných životů v té minulosti, tak je tam vždycky prvek nějakého usebrání, nějaký vnitřní meditace, jo? Nebo něčeho takového. To znamená, že ten život, který vedete, je takovým jako kompromisem mezi tím, co k vám jako přichází zvnějšku. To jsou de facto exformace, že jo? A potom to, jak to prožijete, nebo co k vám jako přichází zevnitř. A v okamžicích krize je kreativita jedna z nejlepších věcí. Kromě toho, že teda vychovávám dvě děti a bydlíme tady, kde bydlíme, což vyžaduje taky dost práce a času, tak pracuji v neziskové organizaci, v občanském sdružení Ve spolek. Když jsme Ve spolek zakládali, tak jsme začínali s Montessori pedagogikou a ekologickou výchovou. Snažili jsme se skloubit dohromady. A po několika letech já jsem začala mít pocit, že je to taková jako marná práce, protože nevidíte žádný výsledek za sebou, nejste si jistí, jestli to má ty dopady nebo nemá ty dopady. Takže se k tomu pak přidala ta péče o krajinu, kde je ten výsledek hodně hmatatelný, že když tam ten strom roste a rozkvete, tak ho vidíte. A zároveň to, že ten strom sázíte s těma rodinama, s těma dětma, tak je to pro ně taky mnohem hlubší zážitek, než když vlastně jim vyměštíte nějaký speciální programy vzdělávací. Tak tohle je fakt taková jako praktická ekologická výchova, tak jak by to podle mě mělo být. Že ty děti dělají nejenom, že se na něco hrajou, ale že to dělají opravdu. Stromek už je přivázaný, že už je nějak senka, nestajde. A pak je to vidět a můžou se na ten strom chodit koukat a můžou ho pozorovat a je to jejich strom v krajině. Tady jsme obnovovali ovocné aleje, staré ovocné aleje ovocných starých odrůd. A letos jsme dokončili obnovu 6 studánek. Tady zmapovali jsme vlastně studánky v okolí Dubovice, Žíteče, Libořez a Lutové, což nás překvapilo, protože to bylo asi 30 studánek, které tady byly v loukách a 6 z nich jsme obnovili a teď se tam zase můžou lidi chodit napít. Tahle zahrada vznikla na základě veřejného komunitního plánování. To znamená, že se sešli místní lidi, sešli se děti ze škol, ze školy ze základní a z mateřské. A to, co vymysleli, jak by si tu zahradu představovali, tak to podle toho potom architekt udělal plán. Ten oni se schválili a potom se ta zahrada podle toho realizovala. Takže děti měly možnost zažít nejenom to, jak se ta věc dá naplánovat, ale zároveň zažili tu realizaci, museli přitom taky pracovat částečně. Já mám asi opravdu štěstí na lidi, že vždycky narazím na lidi, který to nějakým způsobem zajímá a který jsou ochotnými s tím jakoby pomoct. Třeba teď v té přírodní zahradě, kdyby ty lidi nebyli ochotní přijít pracovat zadarmo, tak ta zahrada není. Když děti vyrůstají ve městech, neumí se vlastně pohybovat v přírodě, cítí se tam nebezpečně, protože to prostředí neznají. A když jim umožníme to prostředí poznat, tak malí děti přirozeně k té přírodě tíhnou, cítí se v ní doma. Ale vlastně tím, že pak nemají třeba možnost v ní být, tak podle mě ta potřeba té blízkosti s těma živýma tvorama a s tou přírodou časem vymizí a změní se v nějakou obavu. Mně to prostě připadá jako strašně důležitý i pro psychický, i pro fyzický zdraví lidí, aby v té přírodě byli. A přijde mi důležitý to těm dětem umožňovat. A připadají mi podstatnější ty malinký děti, než ty velký, který už vlastně si ten vztah dělají na základě nějakých informací. A mnohem jakoby intelektuálněji, ale ty malí to mají prostě sami. Přirozeně v sobě. Od revoluce spousta lidí usilovně pracovala na tom, aby se ekologická výchova začlenila do legislativy, aby stát došel k tomu poznání, že to je potřebný, což se podařilo. Tak jsme se rozhodli do velkého investičního projektu
právě výstavby ekocentra, kde bychom chtěli dělat pobytové programy pro školy. A pobytové programy chceme dělat právě proto, abychom ty děti mohli vzít dopředu na další dobu, abychom nebyli omezení časem, abychom mohli s nimi i venku přespat, ale měli nějaké zázemí pro ně. Ten projekt vlastně se nějakou dlouhou dobu administroval, teď se staví, vlastně to trvá celé 3 roky. A během těch 3 let se prostě na ministerstvu životního prostředí střídali ministři, kteří kompletně rozmetali celý systém podpory ekologické výchovy, celý systém podpory péče o krajinu a tak dále. No co budeme dělat? Vlastně budeme mít i větší svobodu, protože nám do toho nikdo nebude mluvit. Budeme to dělat dál. No, budeme to muset dělat tak, abychom se tím uživili. Já si myslím, že to je taková velká příležitost tomu, aby se to nějak ozdravilo, aby to zase dělali jenom ty lidi, kteří v tom vidí ten smysl. Já bych to neviděla tak černě. Já jsem profesí chemik a teďkon se zabývám obnovitelnými zdroji energie, vlastně posledních 20 let. A teďkon jsem zrovna ve svý takový druhý hlavní činnosti, to znamená na našem táboře v Českém lese, což považuji za svůj druhej nebo možná dneska už i první domov. Nalezám tady bezprostřední kontakt s přírodou, bezprostřední kontakt s lidmi, kteří sem přijedou. Nalezám tady prostě něco, co ta civilizace mi nabídnout neumí. Já jsem tady strávil dohromady asi 5 nebo 6 let celkového života, když to sečtu po těch chvílích. A letos tady budu od půly června do půly září a pořádáme tady celou řádku různých akcí pro školy a pro děti a pro malé děti s rodičema, takový hudební takový týdny a taneční týdny a končí to vlastně ekologickou brigádou ve spolupráci s místním HKO. Já myslím, že je to s náma trochu nahnutý, že nás ohrožuje mnoho věcí, především tedy rabování přírody, který nějak nevidím, že by mělo konce, že to pokračuje prostě dál. Naší obrovskou nevýhodou je náš stálý růst a tím nemyslím jenom počet lidí, to také samozřejmě, ten se ale brzo zastaví, ale myslím tím především tu kvantitu spotřeby, tu nesmyslnou spotřebu, která nikam nevede a ta je vázaná na spotřebu surovin a energií většinou získávaných neobnovitelným způsobem. Mně přijde, že to je mimořádně důležité dělat věci udržitelně, tak, aby ji mohli dělat taky ti, co přijdou po nás. A nejenom my, aby to s námi všechno skončilo. To mně přijde při nejmenším hrozně sobecké. Já se trošku obávám toho, že přijde nějaký v úvozovkách chytrý, který řekne, že ví to řešení, ale jedno řešení patrně neexistuje. Existuje spoustu malých řešení. My musíme hledat decentralizaci, ale my vidíme, že je tady globalizace, která se to snaží stále více a více centralizovat a to není dobře, protože že Evropská unie třeba zná ten pojem a snaží se jim řídit ten pojem subsidiarity. To znamená to, že by si ty lokální problémy měli řešit ti lidé, kteří v té lokalitě žijí, což je správné, že jo? A ne někde nějaká vláda, Bůh ví odkaď, která o tom moc neví. Ale třeba obnovitelné zdroje energie podle mého soudu jsou velkou součástí této proměny nebo jednou z velkých součástí, protože oni decentralizují. Ty jsou zajímavé v tom decentrálním způsobu, jak si zapojení do té sítě. Obnovitelné zdroje energie participují. Oni jsou země, u nás tomu tak bohužel není, ale je třeba v Německu, v Dánsku jsou energetická družstva. To znamená, ti lidé se podílí na těch větrných elektrárnách, které stojí v jejich okolí. To myslím, že je velice důležité. To u nás samozřejmě tohle chybí. Že jo? Tady je to všechno stavěno, ty obnovitelné zdroje, hlavně s aspektem zisku a to samozřejmě někteří lidé vnímají negativně. Já myslím, že se děje mnoho různých aktivit po světě, které nejsou spojeny, což vidím jako výhodu, že vznikají různá ohniska na světě, ať to jsou třeba ekovesničky nebo různá hnutí odporu nebo různé alternativy výchovy, zdravotnictví, stavebnictví, prostě v široké paletě možností, tak já myslím, že tyhle ty alternativy jednou se nespojí, ale že jaksi pohltí větší část celku. A pak tam pro tu změnu nastává asi dobrý okamžik. Opravdu se ukazuje, že vznikla nějaká kultura, které můžeme říkat integrální kultura, nebo vlastně
kulturně kreativní nebo transmodernismus, která vlastně vychází z toho alternativního hnutí v ekologii, jako ve vědě, je spojená s výzkumy vědomí, dejme tomu, s hledáním těch alternativních přístupů vzhledem k tomu stávajícímu modelu jako modernismu. Jo. A tato kultura opravdu už je čímsi relevantním. Ještě před 30 lety to bylo jenom pár procent lidí, že jo. To byla kontrakultura, jako rocková hudba, jo. Protest. Jo. A už to není pouze jakoby protest, ale je to opravdu něco, co vlastně čeho jsme součástí a co hledáme společně nějaký nový způsob, jak existovat jako v souladu s přírodou, v souladu sami se sebou. Jo? Vlastně je to něco, co je důležité pro nás. Myslím, že vlastně se rozhodneme privatizovat něco, že jo? Privatizovat zdroje, privatizovat půdu nebo dokonce privatizovat cokoliv a bereme to, že to je náš osobní majetek, že jo? S kterým si můžeme zacházet jakkoliv chceme, no, tak je to velký problém. Jo, a to se děje. Teď si vemte třeba, teď vlastně, to je naprosto strašný, jako ta firma třeba jako velká v Kanadě, která tam jako těží ty ropné písky, tak ona jako nejprve zničí celou krajinu, rozsáhle, úplně ji prostě zničí, jako zaleje prostě chemikáliem a to, a pak ještě to, co vytěží, prostě vypustí do vzduchu, jo, vlastně, a prostě zničí tu biosféru, zničí tu jako tenkou vrstvu toho, která tady obklopuje a tvoří vlastně tu živou buňku, v ní žijeme, že jo? My jsme vlastně uvnitř ta země nějaká živá buňka, která my jsme v ní vlastně a ona se snaží nás chránit, ona se snaží neustále vyvažovat všecko to, co tady děláme. Jo, ale ona dlouho nebude moc takhle už to dělat, jo? Teď my vlastně rozpouštíme arktický ledovce, vlastně to teprve přijde, jo? Všechny tyhle ty změny a nebudeme vidět jako co s tím, protože to nebude předvídatelný. Už teďka to není předvídatelný, takže budeme žít v naprosto nepředvídatelném proti světě, který nás proti chytí pod krkem, jo? a bude muset nějak jako na té bárce, budeme mít všichni nějakou takovou jenom bárku a budeme na ní padlovat a nebudeme vidět kam jdeme. Jo? Za zvuku zvonů nadchni se krásou, chraň v duši pravdu. Cti, co je vzácné, služ věci dobra. Pak věru dojdeš v životě k cílům, v činech svých k řádu, v cítění k míru, v myšlení k světlu. Rudolf Steiner. Bude mě letos 89 roků, tak je už o čem povídat. A chtěla jsem vlastně zanechat svědectví. Já jsem vlastně taková kombinace učitelky, vědecké pracovnice, sociální pracovnice a člověka, který se snaží lidi inspirovat k zdravému životnímu stylu, včetně práce na své duši a na duchu. A dlouhou dobu jsem taky byla cvičitelka. Měla jsem v Praze největší oddíl jogy, bylo nás 500. A nejenom to, my jsme tam organizovali přednášky o světovou činnost. Sdružení Zdravý životní styl navázalo na tu činnost oddílu jogy. Založili jsme jej v roce 90. Pořádáme letní pobyty, jednak pro rodiny s dětma, jednak pro seniory a podobně. Děláme kruh. Tak, a chytíme se za ruce. Pravá dává, levá přijímá. A já začnu doprava posílat pozdrav. Eurytmie, co to je? Když to přeložím, tak eu znamená krásný. A to rytmie je využití rytmického pohybu. Je mnoho druhů eurytmie. A ta nejpraktičtější je sociální eurytmie. A v té se učí lidé spolu komunikovat. A pro lidi, kteří mají nějaké problémy zdravotní, já například mám něco tady s jedním obratlem, tak mohou cvičit léčebnou eurytmii. A tu dělám každý den, abych prostě byla stále pohyblivá. Země se dotýkám tichonce tiše, světlo jí přináším až z hvězdné říše. Eurytmie povzbuzuje tu první nějakou neviditelnou složku člověka, to znamená jeho životní síly. Proto eurytmie hodně může pomoci v nemoci, proto lékaři, antropozivští lékaři, využívají eurytmie jako doplňku léčení. A
a děkuji, že tu mohu v lásce žít s vámi všemi. Občas se lidé ptají, co je příčinou toho, že lidé nejsou spokojeni, nejsou šťastní, kritizují. Já se domnívám, že kořen toho všeho je v zjednodušeném vzdělání, v nedostatečném vzdělání. Že děti vlastně nejsou pro život připraveny. Oni nevědí nic o sami o sobě. Oni nevědí nic o tom, v čem žijí. A ztrácejí smysl života. Ale díky Bohu už se rozmáhá touha rodičů po školách, které těm dětem dají víc než jen vědomosti. Že osloví ty děti i co do jejich citu. Že nebudou jenom pořád ty děti se učit fakta, ale že postupně se dostanou k tomu ptát se, proč vlastně žiju. No a jeden z typů takových škol, kterých jsem měla tu čest poznat, jsou třeba waldorfské školy. To jsou školy, kde se učí podle pedagogiky Rudolfa Steinera, jehož báseň jsem recitovala. A tam to dítě je, on to doslova říká, přijímáno s úctou, vychováváno s láskou a propouštěno ve svobodě. Naše první akce byla dětský happening proti billboardu, která se konala minulé jaro na náměstí Jiřího z Poděbrad. Billboardy nám vlastně vadí hlavně proto, že jsou nebezpečné a obzvlášť, když jsou u silnic, tak jsou kvůli nim autonéhody. Za minulý rok se stalo asi 7 autonéhod, při kterých zemřel člověk kvůli billboardu. Já jinak jich bylo spoustu, ale tady někdo zemřel. Chodíme každý ráno i každý odpoledne ze školy po Radlické ulici, na které je vlastně jenom od galerie Butovice na metro Jinonice 32 billboardů a 56 reklamních ploch. Po tom prvním protestu, místo aby teda tady na Jinonicích těch billboardů bylo, tak přibyl jeden velký světelný billboard a vlastně je u přechodu, kde většina jako dětí musí přecházet, když jde do školy, jak z naší školy, tak i z vedlejší školy. Takže jsme vlastně udělali další protest přímo pod tím billboardem světelným a vlastně ještě předtím jsme napsali na úřady, aby vlastně ten billboard vypnuli, protože nám tam překáželo, prostě, když jsme přecházeli přes ten přechod. A ředitelka firmy, která si pronajímala ten billboard, prostě zařídila, aby ten billboard byl ještě ten den tý akce vypnutý. A od té doby ten billboard nesvítí. Takže úspěch. My jsme tady udělali cihel. A my jsme vymysleli taky. No říkám, cihel, které jsou z domu, který tady původně stál, tak jsme udělali vlastně tady to zápraží a děti si vyndali ty cihly a udělali si ohniště, že chtějí mít ohniště u domu. Když se narodili Bělince, koťátka, tak Jasminka hnedka ten den, ona vlastně byla u porodu, a hnedka ten den za nima začala chodit. A Bělinka jakoby se naučila, že když je tam Jasminka, tak ji ty koťata může přenechat a může se jí lovit nebo se protáhnout, odpočinout. Takže ty koťátka od malička jsou na Jasminku zvyklé. A mají se vlastní maminku jako. No, si to tak myslím, taky. Ty jsi rodila... Jako ta kučka, no. Já jsem rodila Jasminku doma. Jsme bydleli ještě v Rudě nad Moravou. A chtěli jsme rodit doma, připravovali jsme se na to akorát. Ona přišla o 14 dní dřív, tak jsme byli v takové situaci, že nám doma netekla voda, protože bylo minus 20, nám zamrzla. Já jsem přijela z Olomouce z nějakého semináře a cítila jsem, jako, že to asi na mě jde. Jako vůbec nepřipravena domácnost na to. Ale přesto jsme to zvládli. Přijela Dula za mnou, ze kterou jsme byli domluveni dopředu. A bylo to krásný. A Modřínka jsme taky chtěli rodit doma. Akorát, že on přišel o měsíc dřív.
My jsme studovali zážitkovou pedagogiku, přírodní výchovu. Měli jsme nějaký vztah k přírodě, k ekologii. Měli jsme možnost pracovat rok a půl v zahraničí, kdy jsme rok bydleli ve Spojených státech 16 kilometrů od nejbližšího města v takovém centru, kde jsme pracovali. Půl roku jsme bydleli v Jižní Africe vlastně ve stanu 3 kilometry od nejbližší cesty a hodně nás to ovlivnilo v tom, že se nám takový způsob života líbí. Potom, když jsme se vrátili zpátky, tak jsme hledali nějaký kus země, ve kterém můžeme tvořit, ve kterém člověk může s přírodou existovat v nějaké spolupráci, harmonii. A chtěli jsme takové místo nabídnout i dětem. Oni ráno někdy vyjdou ven, v 6 hodin vyběhnou bosky do lesa s košíkem, přinesou košík plný hub a řeknou, mami, udělej nám bramboračku. A to mně přijde jako ten přirozený život, ta nádhera toho žít ve volnosti. Náš dům není jenom ten náš dřevěný domeček, ale toto všechno je náš dům. A to jsem si přála. Já jsem taky z paneláku ze Zlína. A takže jsem si zažila ty hřiště a ty omezené prostory. Já jsem si původně přála žít v komunitě. To je moje přání do postavy a věřím, že se časem podaří, že tady třeba přijdou i další lidé. Takže pro mě ta představa žít v blízkosti dalších lidí je mnohem lákavější, než jako být mimo civilizaci. To není můj cíl. My jsme to nedělali s tím, aby jsme o tom mluvili, že ten dobek, ale vlastně pak najednou tady začali přicházet lidi a ten, to, co my jsme zaznamenali, oni říkali, no my tady vidíme, že to jde. Lidé nám říkají, vy jste inspirace, vy nám dodáváte odvahu. A to je to, co mě povzbuzuje v tom, aby jsme se i lidem otevírali, aby jsme je zvali k nám. Takže jsme i tady měli několik exkurzí, i z brněnské fakulty tady přijeli. A prostě pro ně už to vidět, že tady funguje rodina, veliká zahrada, jednoduchý dřevěný dům, jako dá se donést voda, elektřina ze soláru. Jednoduchý život, ale tak bohatý, že si to třeba ani nedokážou představit. Jo? A my jim pomáháme si troufnout na ty jejich nějaké sny, na ty jejich plány, aby do toho šli. Lidé objevují to, co v nich je, a mají dnes nástroje na to, jak to sdílet. Vytvářejí se různá hnutí a prostě se to děje. Vnímám to jako vývoj společnosti. A myslím si, že tomuto vývoji pomůže, když si uvědomí tu svoji sílu a to, že ti lidi nejsou izolovaní, že právě je spousta takových, kteří to vnímají podobně a pomáhá vždycky to, když jeden se vyjádří, tak jim to pomůže říct, a tady tihleti to vidí taky. Tam ten o tom napsal knihu, tam ten o tom udělal film, ten to někde dal do nějaké písničky a tak to pomůže těm lidem vlastně přijmout naplno ten názor, který v sobě stejně nosí. Mě dává smysl ty lidi pozbudit, protože mě spousta maminek ženských volá a ptají se mě, hele, my jsme chtěli učit doma třeba, ale naši nás od toho zrazují. Jo, všichni si říkají, že jsou úplně vyšinutá, že prostě to dítě bude trpět. Jo, a takhle ona mi zavolá, my si půl hodinky povídáme, ona říká, jo, díky. Prostě já jdu do toho dál. Jo. A to mi dává smysl. Prostě jsme rozptýleni v naší zemi, po celém světě a hledejme si ty cesty k sobě. A jestli si můžeme něčím poradit, tak já jsem připravena. Mě velice pomohli zase další lidé v té mojí cestě a já jsem tu sílu v sobě našla. A tak ji ráda přidám dál. Dodat odvahu. Mně to přijde přirozené tím, jak dělám přednášky i že ve své profesi dělám vzdělávací kurzy, tak je to téma, které je mi srdci blízké. To, že sami jsme si prošli nějakou cestou, je to osobní příběh a vidím kolem sebe lidi, kterým to taky může pomoct. Tak proto mně přijde smysluplné sdílet to nejlepší, čemu věřím. No, že my jsme si prošli nějakou cestou ustavění domku a přírodního života. To, že nějak se zabývám komunikací a tvořením příběhu a můžu nabídnout něco lidem, aby taky ten svůj slovník se svými dětmi ve svých rodinách proměnili, tak mně to přijde, že to je to nejsmysluplnější, co můžu sdílet, co můžu dávat. Ten svět potom může být tak hezky barevný. A když to pustí, tak já...
společnost je třeba postavit tak, jak to odpovídá přirozenosti každého společenství. Musí se vyrábět, mělo by zde být nějaké právo politika a člověk by měl mít svobodu k duchovnímu rozvoji. A tyto tři oblasti by měly být jako zaštítěny nebo inspirovány třemi archetypickým ideály lidstva, které kdysi francouzská revoluce sice vynesla na povrch, ale neuskutečnila. To je svoboda, svoboda, rovnost, bratrství. No a dnešní situace je nepříznivá proto, že ta svoboda je jinde, než má být. Má být v duchovní oblasti. Člověk má být svobodný, ale nikoli výroba. Tam by mělo panovat něco jako družstevnictví, bratrství, solidarita. Nedávno byla mezinárodní konference Táni Fischerové taky na toto téma. Byli tam hosté ze západu a skutečně tam prokazují, že už to někde v některých místech začíná fungovat, v některých podnicích. Že to není fantazie, že to je reálné, pokud mají lidé odvahu. My máme takový moto, kompostování je sexy. Jsme teďka na Jižním městě, v komunitní zahradě, kterou jsme s Lucí založili minulý rok. A jsme moc rádi, že pokračuje i letos, protože jsme předali vlastně žezlo místním. Loni jsme se o to hodně aktivně starali my, protože jsme to potřebovali rozjet. A letos jsme rádi, že prostě se tady pěstuje bez nás a ve velkým. Chodí sem zhruba 20 lidí si pěstovat zeleninu, bylinky, ovoce. Jsou tady maminky s dětma, mladí, ale i seniori, takže ta skladba je pestrá, což je bezvadný, protože si můžou předávat zkušenosti s pěstováním. Kokoza propaguje kompostování pěstování ve městě. Snažíme se do našich projektů zapojovat lidi, třeba i se znevýhodněním nebo seniory. A v poslední době se hodně bavíme tím, že se snažíme propojovat neziskový a business svět. A kromě toho všeho zakládáme komunitní kompostárny a zahrady. To je vlastně ta hlavní naše činnost. V příštím roce bychom chtěli otevřít městskou zahradu spolu s kompostárnou, kde by se vlastně zpracovával bioodpad z domácností a pěstovalo by se třeba i pro lidi z blízkého okolí. No, za tu dobu, co Kokozu děláme, jsme se potkali se spoustou zajímavých lidí, jak v Čechách, tak v zahraničí. A co je strašně zajímavé, že v poslední době se nám stává, že se ty světy jakoby propojují. A síťování a sdílení zkušeností a potkávání lidí je pro nás vlastně strašně důležitý. A bylo to hrozně důležité na začátku, kdy jsme nevěděli, že to, co jsme si, jestli to, co jsme si vymysleli, má vůbec smysl a jestli to bude fungovat. A tím, že jsme potkali lidi, kteří to dělají, kteří už ty zkušenosti mají, tak nám to dalo úplně na začátku sílu v tom pokračovat a vydržet. Já jsem životní optimista, takže já věřím tomu, že přibývá lidí, kterým záleží na tom, v jakém světě žijeme a i to, že se věnujeme tématu pěstování a kompostování, tak přispívá k tomu, že si kolem sebe vytvářím skupinu lidí, kteří věří tomu, že to tady prostě bude dobře fungovat. My jsme si zvykli nestěžovat si a snažíme se být aktivní a ty věci změnit po vlastní ose, protože jinak nikdy žádná změna nebude. Já jsem úplně na začátku říkala, že nepotřebuji peníze na to, abych jakoby mohla fungovat tady na tom světě, což se záhy ukázalo jako nesmysl. Tak jsem začala přemýšlet o tom, jak jako dělat to, co pomáhá za dobrý peníze a my k tomu směřujeme, že jo? V Kokoze se učíme každým dnem, protože to, co děláme, je jenom na nás, jenom o nás, takže pro mě je to kariéra snů. Existuje pouze vlastní zkušenost. Lidi začínají zjišťovat, že svět není takový, jak je nám předkládán, ale že začínají se dívat ještě za to, co vidí, za což jsem rád. Zavřeli nám pana Ráta, takže klasický občan si začal říkat, a spravedlnost existuje, přece jenom se to uklidnilo, začali jsme mít pocit, že ten, kdo je špatný, tak na to doplatí, tak trošku uklidnili ten národ, muselo se, že? A co přišlo dále? Svobodná volba prezidenta. Takže lidi se nechali ještě více opít rohlíkem, že přece jenom nám dali takový pocit, že máme tu možnost tady něco ovlivnit. A
jako bonus rozdělili ten náš národ na dva tábory, že vlastně kdo nevolil tak jako já, tak je můj protivník. Dnešní společnost je postavena na tom, lidem předsouvat negativa. Když se podíváme na zprávy klasické, tak je to samé, zabil, zavraždil. Jak já tak vnímám, tak lidi už se o tady tom vlastně baví, že je zajímá, co kde se stalo. Naučili nás, že nám přijde normálně se půl hodiny dívat na to, co se kde zbořilo, co se kde zabilo, co se kde usmrtilo, co se kde pokazilo, co se kde vyloupilo. Místo, aby to bylo naopak, co se kde vytvořilo, co se kde povedlo a tak dále. Takže ten člověk, když se na to dívá, tak je vlastně udržován v té negaci. Tak jako mi přijde, že to je celé o tom, aby lidi měli nízké sebevědomí a nechtěli moc. Protože podle mého názoru, mám to věřené na sobě, ten člověk, když si jde za tím, čím, co chce a neposlouchá nic, tak se mu to, ať už je krize, ať už není krize, tak se mu to splní. Tak jak přemýšlíte, tak si vlastně přitahujete i lidi stejného smýšlení. Takže znám spoustu lidí, kteří takzvaně ten systém se snaží jakoby být v něm, ale alternativní cestou, díky které se nenechají ochočit tím trendem. Že hledají alternativní způsob stravování, snaží se podpořit místní lokální trh, hledají lokální, jak podpořit lokální kulturu, jak zlepšit bytí v městě, regionu. Takových lidí potkávám spoustu poslední dobou. Já myslím, že takových lidí je tady víc, než tušíme. Víc, jenomže nevýhoda je, že nejsou propojeni. Že těch ostrůvků je víc, než si lidé vůbec uvědomují. A kdyby to věděli ti pesimističtí, ti naříkaví, tak by si řekli, aha, ono to není tak u nás přece jenom špatné. Protože my to víme všechno jenom z televize nebo z novin a z vnějšku. Ale co se zdola rodí tady, ta občanská společnost tady je už, ale neví se o ní. A proto je dobré, když se bude hodně o tom, o takových ostrůvcích mluvit, zveřejňovat, kolik takových aktivistů, kolik takových společenství drobných třeba v této republice existuje. Občanská společnost, já myslím, že v Brně jako občanská společnost možná někde je, ale nikdy nikdo neviděl, protože tady vlastně všichni společně bojujeme za tu správnou věc, společně s naší radnicí a všichni chceme, aby nám bylo líp, takže nikdo tady nemá v úmyslu dělat nějaký nepokoje nebo proti něčemu se bouřit, nebo tak, protože všechno v Brně v podstatě všechno je v úplném pořádku. Změna u nás ve společnosti, ne, všechno je tak, jak má být, jako všechno funguje úplně přesně. Jako já bych neměnila nic, protože každá změna může být jenom k horšímu. Já si myslím, že to je lepší tak, jak to je teď, že všechno prostě funguje, ekonomika vzkvétá, školství je úplně na famózním vzestupu a všichni lidi se mají rádi a mají rádi svoji vládu a svoje představitele městské. Já bych nic neměnila. Žít Brno vzniklo v roce 2011 jako reakce na aktivity města Brna, které si už v roce 2010 vymyslelo, že chce mít slogan Žít Brno, ale neumělo si s ním nic počnout. To obecné směřování těch našich aktivit, zejména brněnských, definoval už před 2 roky primátor tohoto města Roman Onderka, který řekl, že autoři webu Žít Brno dokazují, že je jednodušší bořit a ničit, než dlouho promyšleně projektovat a stavět. A my jsme ho chytli za slovo a od té doby jsme si tu frázi, ten slogan bořit a ničit dali do vínku všech našich akcí, co děláme a zcela na rovinu přiznáváme, že naším cílem není to město nějak budovat, ale zabraňovat těm prasárnám, co se mají s městem dít, ať je to odsun nádraží, podzemní garáže na Zelňáku, zrušení opery, likvidace hudebního klubu Fleda nebo to, co každý měsíc nebo 2 měsíce tuhle radnici napadne. Ano, je fakt, že
časem od toho slevujeme, protože furt člověk bořit a ničit nemůže a stavit si zahrádky v jižním centru a pořádat tady divadla je takové smysluplná ještě uznatelná odbočka od toho základního vytyčeného směru. Potom jako občanské sdružení Brnění jsme zapojeni do projektu rekonstrukce státu a to hlavní téma je regulace hazardu na celorepublikové úrovni, čím se už zabýváme 3 roky a v poslední době se nám podařilo u ústavního soudu zrušit část zákona, který obcím blokoval možnost regulovat hazard, takže předpokládám, že v době, když už tohle pojede, tak plno měst, jako třeba Brno, bude bez hazardu. Pocházím z ekologické rodiny, kdy máma vede ekologický institut Veronika, vůbec založila v republice ekologické poradny, zbavila zemi fosfátů v pracích prostředcích. Táta se zajímá dlouhodobě o pasivní stavitelství, hlavně o světelné znečištění, to je, v tom je jeden z nejlepších na světě, takže k tomu mám určitě nějaké rodinné dispozice. My jsme časopis, který existuje 26 let, ekologická poradna Veronika, Centrum Veronika v Hostětíně a dohromady to tak jako ukazuje pozitivní alternativy lidem v domácnostech, jak míň škodit svým každodenním životem, šetřit vodou, energií, používat málo a co možná benigní chemii v domácnosti, jak se chovat na zahradě, jak cestovat hromadnou dopravou a takové jako běžná preventivní opatření, čili my neřešíme na konci roury, ale jak se vyvarovat. V Hostětíně to jsou záležitosti toho, jak může region, obec fungovat jiným způsobem pro 21. století. A k tomu máme jakoby projektovou jednotku lidí velmi vzdělané, zkušené v různých záležitostech související se životním prostředím. Takže se zabýváme tím, jak se má stavět do 21. století. A spoustu věcí jsme rozjeli, byli jsme tady málem jako první s pasivními domy třeba. No my máme na zahradě i tram teplou vodu. Tady to nakrátko, tady vlastně jsou ty dva kolektory, jen tady dole v trávě a druhý tam nad skleníkem. V létě teda té vody máme hojnost, ale teďka máme takovou zajímavou novou věc, že když je to už potom moc teplé, tak to pouštíme do trubek, které jsou kolem zdí tady v suterénu. Takže vyhříváme základové zdi a tím vlastně ten suterén není v létě takový vlhký, nepříjemný a stane se příjemný, vonavý, teplý. Ale dokonce se to na zimu vyhřeje, takže vlastně celé to podloží je potom teplejší. Myslím, že to je zajímavá možnost, jak vlastně sanovat staré domy, když jsou přebytky tepla. To jsou v létě vždycky vlastně. Nám se daří to, co říkáme, tak jako dělat do značné míry, ne samozřejmě důsledně. A to je jako ohromná odměna, protože ty věci jako ohřívací vodu sluníčkem jsou neobyčejně příjemné. Jo? Takže to vůbec není újma, to je radost a člověk jako vůbec nemusí dělat, že když teda se jako nemá jezdit těma autama, tak se jezdí vlakem, protože ta šetrná řešení a normální chování, včetně kupování jako jídla od někoho, kdo ho vyrábí nebo přímo vypěstuje, tak to jsou všechno věci, které jsou příjemné. To jsou vlastně jako takové luxusy, tak v tom to se nám žije dobře. Máme tady izolovanou slámou stěnu balkónu a jsme potřebovali dokončit, nahodit. My jsme jako Veronika takový jedni z propagátorů slaměného stavění v republice. Máme na to celou databázi slaměných domů. Tak jsme vyvolali takový workshop s nejlepšími majstry, kteří se slaměným a hliněným stavitelstvím zabývají. Je to teda směs z praše, dvoustýlovité hlíny, 3 dílité z praše, 1 díl kravěnců a sláma je tam přimíchána. Trochu tam bylo už tady písku taky v tomhle případě. To se potom méně trhá. No a no, ten povrch je takový pěkný, hnědý, podobný tomu, co ten dům měl původně. A snad je to technologie, která by se dala aplikovat na velkých plochách. Takhle by se měl docílit pasivního standardu i u starých budov velmi levně. A je to vlastně příjemná práce s tou hlínou. Na rozdíl od těch ostatních stavebních materiálů je to hezký. My se snažíme ukazovat, že ty staré tradiční materiály, které tady vyrostou v krajině, které se nikud nevozí, ve kterých není žádná další šedá energie dodávaná při výrobě, takže můžou sloužit třeba i tady ve vilové čtvrti. Tak
to jsou zvědavá, kdo nás bude následovat. Dřív by se zdálo, že asi nikdo, ale myslím si, že ty trendy se pomalu přesouvají a že se tady nějaké velmi luxusní hliněné stavby s hliněnýma omítkama brzy dožijeme. Když mluvíme o klimatické změně, tak jako opravdu si být přesvědčený o tom a chovat se podle toho, že je teďka doba na dupání na brzdu a ne, že se jako ještě rozhlíží a rozmýšlí se, jestli přece jenom za tou zatáčkou to půjde z kopce nebo nepůjde. Jo? Čili jako myslím si, že je jako velká důslednost a jak já jsem mluvila o tom svém ekologickém poradenství nebo tady radením těm domácnostem, tak tam je jako ještě jedna věc, jako ukazovat, že nestačí maličko, jo? Že ty věci jsou příjemné, ale že nestačí maličko. Jo? Dneska je takový jako pěkný citát, že když každý udělá maličko, tak dohromady uděláme maličko. Jo? A s tím je potřeba chodit a ne jako chlácholit, jako stačí vytahovat ty nabíječky z té zásuvky. Jo? Čili jako důsledně a být o tom přesvědčený a nelhat si do kapsy. No? Vaváky jsou takový fakt jako malinkatý spolek, který vzniknul z nějaký potřeby udělat něco pro místo, který máme rádi. A protože jsme si tady našli domov a zároveň jsme se fakt do těch Těchonic a tady to okolí zamilovali, takže z téhle potřeby vznikly Vaváky jako malý občanský sdružení, ale ještě úplně jsme neměli jako jasno, čím bychom se fakt jako zabývali, aby to vycházelo z toho místa a nějak jsme mu mohli třeba prospět, takže jsme tady začali zachraňovat staré obecní pastviny, takzvaný draha. A to už děláme vlastně nějakým 7. rokem. Draha jsou původní obecní pastviny, které prostě po staletí sloužily. Ty lidi prostě museli chodit na ty svý pole a tak a neměli čas někde tam chodit s dobytkem, takže si najímali prostě obecního pastýře, který se jim právě staral o to, že ráno zatroubil na návsi, lidi otevřeli chlívy, dobytek vyběh, on s nima odešel na ty dráhy, tam je pás a když je zase potřeba na dojení nebo prostě přivez, tak je zase přived. A po válce tam pásli ještě jako na začátku JZD, než postavili kravín, pak kravín už měli, tak se tam přestalo pást a v tu chvíli ty dráha zůstaly opuštěný a vlastně začaly postupně jako zarůstat a my jsme dneska po těch 40 letech se zase pokusili jako to místo, který fakt má jako svoji atmosféru a hodnotu, já to vždycky přirovnávám tady ke kostelu, že je prostě škoda, aby jsme něco takového ztratili, tak jsme si řekli, prostě zkusíme s tím něco udělat, něco podniknout pro to, aby to nezaniklo, aby třeba naše děti to mohli ještě potkat, mohli se tam jít projít a mohli to zažít. No. Poběžte, ať si vás můžou natočit. Ne. Budete někde možná v kině. Pojďte, holky, pojďte. Ne. Že pro nás bylo primární zachovat ten kousek té země, a protože ale není možné to nechat zarůst, tak jaký se vám nabízejí možnosti. Jo? Buď tam něco zase začít pás, jako to bylo vždycky, což tomu místu nejvíc vyhovuje, anebo to nějak sekat, což je teda vražda. Jo? Vzhledem k tomu, jak vypadá ten terén a jak je to veliký a tak, tak nám z toho vyšlo, že prostě si fakt musíme pořídit nějaký zvířata, které se tam budou pást. A s kořicovou zázvorou anebo kakao. Pak další jako velká aktivita, která vznikla, tak byla výroba těchonické medolády, což byl tady takový nápad, který vzniknul tady v místě. A ta trvá taky už dneska 7. rokem. Je to takovej produkt z medu, něco jak medová marmeláda. Ten ochotnický spolek, který tady už dneska má 11 let za sebou, tak ten byl vlastně neformální. A protože jsme tam navíc byli zaangažovaní jako ty ochotníci, a tak jsme pomohli tomu, aby vzniklo vlastně speciální sdružení, který fakt jsou ty ochotníci a prostě je to zmrzlík a je to prostě sdružení, který fakt má na starosti to, že se tady děje to divadlo a připraví se ta pouť a my se pak na tom podílíme už jenom jako členové tohohle v uvozovkách konkurenčního spolupracujícího prostě sdružení. Ale tady to vzniklo postupně, pomalu. My jsme nejdřív otevřeli sálu, udělali jsme tady malou výstavu a já jsem se vlastně tady seznámil s místníma, narazil jsem tady na jádro těchonický a zvedlejší ze Žďáru generace dnešních padesátníků, který vlastně spolu tady vyrůstali a spolu tady chodili do školy a dělali věci, měli kapelu tenkrát, dělali prostě různé věci a už vlastně akorát jako neměli už ze stárle, už si se zabývali jinýma věcma, ale ten jako potenciál v nich byl
A vlastně jeden z nich jako přišel první s tím a vyslovil to nahlas, že bychom mohli zkusit něco, protože vlastně poznali mě. A zahráli jsme Ze života hmyzu v malém sále, kde vlastně oni hráli skoro sami sebe v těch postavách těch brouků. A to byla taková euforie, že na základě této euforie my jsme během léta tady společnýma silama vlastně postavili tohleto divadlo a zahájili tady tohleto tradici těchoňských pouťových divadelních akcí. Jo. To, že jsme začali, vlastně tady bylo přirozený, protože to bylo něco, s čím oni ve svých rodinách se ty lidi prostě potkali. Jo. Dědeček hrál tady taky. My jsme v našem sále bývalý hospody se hrálo divadlo dřív. My jsme našli na půdě starý kulisy. Když jsem tady pustil 16. promítačku, tak přišel pan Valach a říkal tady, já jsem promítal. Takže jako nebylo to nic. My jsme ani sem, jako se netvářili, že děláme něco novýho nebo něco objevného nebo něco, co by nedělal nikdo druhý. Tady vedle ve vesnici je další jako divadlo lesní, v Hraživicích další ochotníci, v Plánici další ochotníci. Je toho prostě spousta a je to jako něco, co je vlastně pro ty lidi přirozený, protože se chtějí združovat, chtějí být pohromadě, chtějí mít společné zážitky a chtějí tomu rozumět. Dělám to doma a jako samozřejmě je to postavené na nějaké naší velkorysosti, že nám nevadí, že nám tady prostě x tisíc lidí z dupe dvůr a protože víme, že ta tráva zase za měsíc a půl vyroste a jako nebude není to žádný vlastně problém. Ale tahle ta možnost toho, že se to tady jako z ničeho nic nafoukne jako pro tisíce lidí, kteří tady něco zažijou a pak my se tady zase vrátíme do toho normálního sousedského žití s dětma a s nějakýma malýma akcemi tady, co máme mezi sebou, tak to je to, co vlastně i mě trošku jako baví. No. Nebudu to okecávat, jdeme na to, hudbo hraj a ty bubnuj! Ale zároveň to držíme trošičku tak jako přidušený, aby nás to nesežralo, aby jsme prostě pořád jako byli schopni do toho dávat tu energii a smáli se na lidi, měli je rádi a věděli, že prostě se zejdeme za rok, ne zase za 14 dní. Znám jednu dívku, to má dukáty, má dukáty. Zná jednu dívku, ta má dukáty, má dukáty. A chalupu dostane pod státy. Je to blbost, je to malý, je to jenom divadlo, je to jenom nějaké setkání, je to jenom, jsou to jenom slavnosti. Jo, ale jako ve chvíli, když lidi se dokážou společně radovat, tak jsou potom schopní i dělat jako větší věci a jsou schopní se tady společně dohodnout a jít vykopat vodovod, jo, nebo udělat něco, prostě co, nebo pomoct někomu, kdo je v háji. Jo. Takhle by to mělo být. Tohle se učíme, ale všichni pořád dokola. Nejsem medvěd, já jsem Vašek. Nevím, jestli to může pomoct ke změně, ale rozhodně to nějak lidem pomáhá. Lidi to spojuje, že my i zapomeneme vlastně na to, co se děje. Já si myslím, že v naší společnosti se neděje nic mimořádného. Prostě to je vývoj během 20-30 let. Možná to bude všechno v pořádku. A my to chceme mít v pořádku teď, tak chceme mít hezký vztahy teď, tady mezi sebou. Doba volá po změně a lidi často se jako zamýšlejí nad tím slovem, nebo často to slovo třeba ve svém okolí slyším, změna. Jo? Ale taky je zatím cítit nebo slyšet ten otazník, jo? Kdy, co, jak. No tak já si myslím, že ty odpovědi jsou poměrně jako jednoduchý. My teď a tady a každým tím, co každý z nás umí nebo co dovede, na co má chuť, něco tvořit novýho. A to si myslím, že je ta změna.